den, vítám vás v SK Pekárna v Praze v Karlíně. Jmenuji se Miroslav Hlavatý, jsem ze Šéf Pekař a dnes vám předvedu, jak vyrábíme u nás v SC vánočku. Na vánočku budeme potřebovat hladkou a polohrubou mouku. Mouku máme bio, používáme cukr, droždí, vajíčka, sůl, máslo, mléko. Na chuť používáme citronovou kůru, rozinky namočené v rumu a mandle. Tak máme připravenou robot, do kterého nasypeme mouku. Trochu promísíme, aby byla polohrubá s hladkou smíšená. Tak děláme si dva důlky. Tak dáme si tam droždí. Zasypeme ho cukrem a vlažným mlékem, abychom si udělali omládek. Počkáme asi 5-10 minut, než se nám vytvoří kvásek a omládek. Do druhého důlku si můžeme nasypat sůl, aby nepřišla do styku s droždím. Můžeme tam přidat zbytek cukru. Přidáme vajíčka. Omládek nebo kvásek nám už vykynul a budeme přistoupit k vlastnímu mísení těsta. Přidáme mléko. Těsto se nám trochu spojí. Dáme pauzu. Dáme si tam máslo. Na ochucení těsta nyní přidáme citronovou kůru a znovu pustíme. Aromatické látky, jako je citronová kůra, přidáváme až po vymísení těsta, aby nenarušovalo proces kynutí. Těsto už máme téměř vymíchané, tak do něho přidáme mandle. Těsto máme vymísené. Jako poslední ingredienci přidáme tedy rozinky, které se míchají jenom na pomalé obrátky. Po případě to do těsta zapracujeme rukou, aby jsme moc nepoškodili, nerozbili. Zapracujeme do těsta rozinky rukou. Vezmeme plastovou nebo nerezovou misku, vysypeme lehce moukou. Vložíme bochánek a necháme hodinu až hodinu a půl kynout. Těsto již máme vykynuté, nyní si ho rozdělíme na malé klonky, ze kterých potom budeme vánočku plést. Rozdělíme si těsto na dvě části. Budeme mít dvě vánočky. Zkoulíme si té kouličky, aby se nám to hezky zpracovávalo. Těsto na kolonky, které jsme si nadělali, nám nakynuli. Začneme dělat s nich prameny a budeme plést vánočku. Tak máme napletené, máme na váleti udělané prameny. Tady trošku obalíme mouce, aby se nám neslepovaly. Připravíme si 3 a 3 na jednu stranu. Tady na konci spojíme a překládáme krajový s prostředním navzájem. To vyměníme, položíme. Vezmeme, vyměníme, položíme. Vezmeme, vyměníme, položíme. Vždy se vracíme na stejné místo. Ven a dovnitř. Konce si podržíme, abychom je zapletli, aby se nám nerozpletla. Vánočky máme upletené, připravené na plechu. Můžeme je zakrýt utěrkou, aby nám dobře kynuli a neoschly.
čekáme hodinu a půl až dvě hodiny, už nám nakynou. Vánočky nám už krásně nakynuli, takže budeme moci pomašlovat vajíčkem a posypeme plátky z mandlí. Důkladně i do spodu. Vánočky, jak se v teple zvedne, tak aby jsme ji neměli šedivou tam, kde jsme nedosáhli vajíčkem. Nyní vánočky dáme péci. A u nás máme pec, která je dřevem vytápěná. My pečeme převážně chleby. A v domácích podmínkách, kdy máme elektrickou troubu, třeba plynovou, pečeme na vsazovací teplota, by měla být asi 230 stupňů. Po nějakých 5 minutách můžeme teplotu stáhnout na zhruba 160-170 stupňů, aby se vánočka pomalu pekla. 3/4 hodiny až hodinu. Vánočku máme vychladlou a můžeme ji začít krájet a servírovat. Tak to vypadá naše máslová vánočka. Je krásně upečená, má krásnou strukturu. Pokud budete chtít ochutnat a koupit, přijďte do SK pekárny v Karlíně.